Začínal jsem u lopaty. Já jsem real, ty jsi fejkový. Ty vole, hnedka je někdo zklamanej, že nejsou cíčka. Ok, je 10. den, máme dvě pumpy, to je dobrý, máme dvě pumpy, to je dobrý, to je nice. Pivo a ty ještě máme, chybí nám snacks, drinky a hlavně cíčka, cíčka nemáme žádný. Máme 700 dolarů, to je dobrý. Máme, kolik máme pneumatik, máme relativně dost. Píčo, jak se to hrálo, jo. Tohle. Top Dono maluje, co znamená maluje? I jako maluje, nemaluje! Chci jsem spadit všechny, ano. Tohle je dobrý, potřebuji sklíčka. O, ty moje sklíčko! Co to kurva, tady je ten malý Hitler, co mi zase pospraje budovu, stejně budu muset celou přeto. Utřít pás, čink, čačink, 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 čačink. Když tak... Hail to the king, baby. Ty malej Hitlere, počkej, já ho chytnu. Boom. Dostal jebu. Vypadni. Kamu, jak ho mám odehnat, já po něm hážu věci, ale on prostě odmítá utíct. Vypadni! Vyjebanec. Tak, zavolej na něj Fizzly. Fízlové jsou mrtky, začali mi vyhrožovat. Fízlové to zkoušej, ale fízlové utřou. Mediashare myslím, že by měl být open. Asi. Imho. Už jsou tady poldové. Oh-oh. Jsem o nich neměl kam mluvit. Zrekonstruujte autobusovou zastávku. Počkej, a kvůli komu to dělám? To dělám jenom kvůli Mášovi. Aby tady mohl přespávat po tom, co udělá jako to, co tady udělá tržbu. To je zajímavý. Kolik je? 21.40. Čeho, já se pojďám, jsou levný cíčka. Jo, levný cigára! Hele, koupíme cíčka, koupíme, co mi chybělo? Chlast mi chyběl, že jo? Ne, nechyběl, chyběli mi... Jo? Ne, chlast nechyběl, ne? Počkej, tohle z toho. Na skladě, tohle nemám na skladě. Koupíme, svačinky mi chyběly. Nemám chipsway, nemám papriku, nemám bells, nemám chunkyo, nemám craze. A nealko, nemám, to je drahý, nemám doktora prpra, nemám fantu, nemám sukiri. Kolik toho je dohromady? 300 věcí, kolik to je, 450 dolarů? Buy it! Buy it and then sell it! Co to je za benzínku, když náš brokovníci pod pultem? Jako je to pravda, no, jsem v Texasu, takže by tady měla být broka. Spropitný, děkuju. Spropitný. Jak to, že mi dal dýško ten vyjebanec? Kamo, já nesnáším lidi, kteří nenechají dýško. Je nejenom v této videohře, ale obecně. Elvis! Jo! Za kolik je Benal? 2,25 za litr, ty vole, umřel jsem cringem. Čet, až bude benzín za $1.50, tak koupíme 400 litrů benzínu. Od v Texasu jezdí polský Fiat a zaváží tam Avie. Od té doby, co jsem založil tady, tu nejzásadnější benzínovou pumpu ever. Kdyby to byl Texas, tak přijíždějí cápci s nadváhou v balistický vestě s puškou v ruce. No, no. Je to přece jenom videohra. Je to jen videohra, Batmane. Hurá, na tento gameplay jsem se těšil. Já taky. Konečně můžu vydělávat peníze. Když jsem to oskenoval. Když jsem to oskenoval. O co mu jde? Až přijede jeden nákladák, tak ještě vezmu věci na opravu do garáže. Ano, Santo. Dýško, super. Tak. A je po půlnoci, pojďme zkontrolovat cenu Benálu. Prosím, prosím, ať nechce. Ženská, prosím. Nemám skla, OK? Máš je v po... Ty jsi pičo. To není funny. Co ještě? Pneumatika, v pohodě, těch mám dost. Na ty jsem připravený vždycky, protože tady píchají lidi, až je to neuvěřitelný. Bych čekal, tady píchají lidi tak často, že bych čekal populační explozi. Děkuju, Ardis, za dvě kilečka.
Dnešní Top Dono bere historicky čtvrtý Top Dono 2024 balíček s úplně novým obsahem, novou krabicí a novej cool věcma uvnitř. Zároveň dneska jsou nějaký hoba pro všechny donory, media share je open a to je všechno. Zítra je day off, prime suby jsou klasický. A toť vše, budu tady do té doby, dokud se budu bavit, protože jsem tu jenom pro radost. Co ta hodina terapie, ta je v tom taky. Včerejší Top Dono už ji vyhrál, už ji máme schedulnutou na zejtřejší odpoledne. Neskusíš ten Dark Souls Archthrones mod? Já teďko vyšlo demo, až to vyjde celý, jak to dám. First try bez jedinýho ripu samozřejmě. Jinak to neumím. Bye! Bye! Tak, zavíráme, ať to nikdo nevykrade. Já vím, že Chonkersova familie tady občas totiž řádí v této hře. Tak. Umístit 10, 10, 10, 10, 10, 10, už je plno. Umístit 10, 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 10. Alkáč. 10, 10, 10, 10, 10. Vrať to zpátky. A co ty si... Nejeb na mě, zmrde! Všechno, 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 všechno. Tak, cigarety jsou back. Včera já už měl ale rekonstruovat tu zastávku, že? Ať se můžeme posunout a můžu najmout zaměstnance, protože já už fakt nechci být za kasou. Já chci pumpovat a měnit automobily. To je můj passion. To je důvod, proč tu jsem. Ale bude cena Benálu po $2 za litr, če? Co myslíte? Já si myslím, že bude. Son of a bitch! Tak tohle mě tak nasralo teď, že jediný, co mi spraví náladu, je nějaká dobrá jižanská hudba v MediaShareu. Specifická barva benzínky, kamo, ty mi to ordinuješ, kdyby jsi byl top donátor a rozhodoval o tom. Čede, jsou všichni plebs, teda jako takhle, u Heize ta není odpověď, ale já nevidím v chatu jedinýho pleba. Okej, okay, to vypadá, že má v pohodě, to vypadá, že má v pohodě ty decátka, mám to již poslední. Můžu se nakoupit. U Brunslíka je lepší odpověď, ano. Bam, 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 bam. Rozhodně nebudu celý ten podnik barvit na červeno, kadihlávek. Já ti děkuju za tvoje top dono, ale odmítám to dělat. Já to odmítám dělat. To platilo včera, neplatí to dneska. Dneska je top dono package a dneska je top dono package. A hodina terapie. Čau čete, najde se tu holka pro kámoše Buráka. Pro Buráka? Kdo se ptá? Kdo se ptá, Blesk McQueen? Ještě dveře potřebujeme. Hajzec se mění na Taryho v Primu, jeho každá odpověď na kritiku je mám víc peněz než ty. Počkej, to je ale i moje odpověď, akorát, že já nemám tu Balenciaga bundu, abych to dokázal. Zdar Vojto, díky za vis. Texasu. Kvalitní americký rock'n'roll vynetál. Správně, kvalitní americký Rockets! Dobrý den, pánové, prosím nedávat mi pokutu. Developeři, magoři, zpamatujte se. Přijď tady bejtit streamera. Nezdisoval mi angličtinu. Řekl, že mám skvělou angličtinu, že jenom on jí nemá tak dobrou, že mi nerozumí. Vyloženě mi pochválil angličtinu, řekl ty píčo, kdyby si takhle dobře mluvil polsky, tak jsi rodilej Polák, mi doslova napsal do DMs. Dojde ti benzín? Všechno dojde. 83 litrů, dobrý. A, hele, mám $1000, musím se podívat. Hele, Benál jsme zjistili, že je na píču cena, ale tak co se dá dělat, potřebujeme ho stejně, takže objednám. A potřebujeme... Ticho.
třem díly. Pneumatik máme, jo, levný gumy! Napsal, vyser si oko Vojtas, dostaneš hovno. GG. Jo, sklíčka jsou taky levný. Beru jich 10. I'll take your entire stock! Tohle to je drahý, ale nedá se nic dělat. Nemáš dost peněz? Nemáš dost peněz? Nemáš dost peněz? Nemáš dost peněz? Dobrý, už mám. Já jsem zase broke! Ty objednáš Benal, objednáš věci na opravu a jsem zase broke! Nice. Tohle jsou moje vůbec nejhorší prázdniny. Tak jo, bro, jestli chceš sklo, tak tě rovnou pošlu do prdele. Hodnej pán, hodnej pán. Hodnej pán. Hodnej pán, víc platit. Ty se teda otáčíš, já se otáčím více jak na Žižkově. Děkuju každopádně Pájulin za 2 kilečka, děkuju moc. Coffee Guy, děkuju taktéž. Co se, kam jsem to kliknul? Aha. Vojtas, moje máma učí angličtiny na prvním stupni. Ha. Mám ti domluvit nějaké hodiny, aby ses dostal aspoň na A1 úroveň. Ha, to je tak funny. Má jsem se zapomněl smát, tak jsem se nezasmál. Budeš zkoušet vyvat Slovakia? Kamu to víš, že o Slováci mi tady budou vyhrožovat smrtí, jakmile to zahraju a udělám jeden jediný vtip na Bratislavu nebo na Fica. To víš, že jo. To tak přesně, ty vole, chci. No nic, ale čer, až bude novej top donor, tak legálně musím změnit barvu celých nemovitosti. Sorry, I don't understand your English. Your English, ne asi. Problém je tvoje angličtina. You are the beard. Hej, to není možný. Že ani nekepuju, ale to je, proč je to prostě jak těžký? Já to nechápu, proč je to tak těžký. Jo, $12 a lake painting. Tak to je worth, ne? Kde jsi ty songy? Jsem... Já jsem dostal Oscara za nejlépe vedenou benzínku, actually. Real. No sunshine. Delivery! Kadila vedí do pěce, kluci, tyhle barvy jsou k hovnu, kromě červený. Jim on chce fakt, abych udělal celou budovu červenou. Oh no. Oh, to nebylo Oscar, ale zlatá malina. Mám rád malinu. Oscar jde největšímu bejterovi na Dona. To jsem já. That's me in the corner. Proč ty líny americký kundy netankujou vlastníma hnátama? Ty vole, konečně, fr, někdo zpytuje fakta. Děkuji každopádně moc za 15 korun dono. Zpátky na média, šer. Jsem to objednával, věci do garáže, že jo? Pak opravíme tu zastávku. Pane, vy už jste opravený? Pane, vy nejste ještě opravený? Tak já vás udělám. Všechny gumy, všechny skla. Na skreči už nic nemám.
OK, dvě gumy, to je v pohodě, to zvládnu. Snam ale... Najeb, vidí tam a začni dělat něco. Don't just stand there, operate! Pajulin, děkuji moc za 200, děkuji ti. Čerpám mám jako zavřít celou benzínku jenom proto, abych ji přemaloval na červeno, protože někdo si prostě myslí, že když má víc peněz, tak je lepší než vy všichni ostatní. Ale ne. Co dělá Michal z Fandy v Iron Forge gymu? SpongeBob. Yeah. 6 benzínek za 3 roky. Prvky, další. Autobusová zastávka. Fire! Helldivers 2 jsou banger hra. Můžu doporučit. Speciálně pokud máš kamarády. Tak je to fakt dobrá hra. A vše, o čem se mi zdálo. Aby moje slovo něco lidem dal. Aby moje lidem... Jak to, že se mi nedal dýško? What? Jaký mám barvy? Já mám růžovou. Ne! Ne! No to je v píči. Je čas na mojo. It's time. Děkuji ti mnohokrát, je zombie za 2500 Barbie korun. Je čas na Mojo Dojo, kasa benzínku. Mrtko. Zákazníku pokladny, nezájem! Teďko tady děláme seriózní oprava, teď tady máme renovace, zásadní renovace. Dobré, tak já jdu udělat pár zákazníků, pak budu pokračovat v Mojo Dojoování. Počkej, obslužte všechny zákazníky z autobusu. Nepřijel partybus, že ne? Ne! OK, jsme v píči, tady bude takovej bordel. Už jsou tady. Už jsou tady. To je v píči. Church má to AKčko na triku. Už tam nemá ty vole AR-15, je to vůbec Američan. Já jsem pustil Barbie soundtrack a poprvé za celý playthrough přijdou mimozemšťani z party. Náhoda, chat? How can you work here? Příliv klientů je dvousečný meč. Souhlasím, no. Dělají tady totiž skurvený brajkl, dementi, zasraný mimozemský. Illegal aliens, prostě. Dua Lipa je pro mě to, co je pro tebe, Ksoka Javojipo. Jakože ji prakticky neznáš? Velice zajímavé. Jo, přeskočil jsem ten pult, kámo. Já jsem Ken dostatečný tady za touhle kasou. Pro Dua Lipu bych se klidně stal albánským ultranacionalistou. Klasická rdy zpráva. Kombinuje žhavý holky a politiku. Jakože ji skoro neznám, ale i tak ji furt píšu na IG DMS. What the fuck? Slyšel jsem levné top dono balík. Šlodečku, ty už máš jeden top dono balík. Teraz ten song skipuju, pojďme zpátky na nějaký banger.
OK, dobrý, pohodě. Šorečko, díky za 50, ty už máš jeden Top Donor 2024 balíček. Aha, já chápu, opičky. Aha, chápu, opičky, jedi do jedno, chápu. Opičárny. Chápu, prostě opičárny, sereš na mě. A to něčemu vadí té. Mně to nevadí, ale jestli reálně hodíš nový Top Dono po tom, co to celý přemaluju na růžovo, tak se neznám. Myslím to vážně. Jestli reálně počkáš, až to celý přemaluju, úplně celou nemovitost dám na růžovo a pak se rozhodneš stát novým Top Donátorem, hele, budu krapet nasranej. You're amazing. Ako sa dáva som do media share? Som najebaný, tak neviem. Jestli seš najebaný, tak se nedává nijak. Nechci tvoje peníze, jestli seš na sračku. Myslím to vážně. Ty vole, mám tady nějak málo cigaret, ty vole, co? Lidi, co prostě chtějí dobrovolně rakovinu? Tohle je Amerika, vole, jestli něco chtějí, tak mají mít právo si ho koupit, kurva. Jsem zásadně nepochopil pravidla kapitalismu. Je hlavonka. Píchá. Teď jsem přijel z práce, takže to kde vybírá barvu zdi? Ano, vybírá barvu celého podniku. A teď zrovna je tam daná růžová. Ještě jiný mám hotovou. Dělám růžovou. Proto tu hraje Barbie. Opičákovice, ani ode mě agre... Nazdar, opičákovice. Tak ty jsi jediný, kdo může donatovat, když je na sračku. Od tebe to beru. Ale pro tebe je tady alert na 300 korunách. Ten je na tvojí počest, opičákovice. Ten je od tvých kamarádů. Z džungle. Co se houpou na větví. Bejkoslav zmizel. Bejkoslav dostal unban a poslal takovou čáru v pražském klubu, že už ho nikdo nikdy neviděl. Nedá se nic dělat, no. Gosplněn. Gosling bude hrát růžovýho cápka v Among Us filmu. Gosling bude sas. Goslingus susus. Great job, homie. Dobrý večer, pane. Dnes mám narozeniny, tak jsem se rozhodla, že budu sledovat Twitch. OK. V čem? To mají nějaký ten drink jako já? Na zdraví. Já bych si s tebou cinknul, ale už nechci pít vodku. Tára Mikiko, děkuju každopádně za 80 korun a přeju ti vše nejlepší ke tvým narozeninám. Ať seš happy, ať se ti všechno splní, ať se ti v životě daří, ať máš okolo sebe jenom dobrý lidi. A jestli ne, tak aspoň ať v chatu nejsou Slováci. Teda... To ne. Tak já jdu čekat, až to přemaluješ, jdu si za tím udělat úvěr. To ne. A Kavil bude Wolverine variant v Deadpool 3 Craigem. Aha. A já jakožto Top Dono teď nemůžu být opitá ex. Ne, nikdo z vás nemůže chlastat, ale já chápu, že jak bude přicházet to jaro, tak to na vás poleze. Takže za prvý mě budete víc donatovat, abych si serval triko. A za druhý se bude víc donovat a pít. Če, mám banál koupit zase po půlnoci, nebo to mám riskovat a vzít ho za $2.30? Ty vole, jak vůbec jakože počkám, než to přemaluješ? Po půlnoci bude levnější. Really? Po půlnoci bude na all time high? Nebude. Jako už teď je na $2.30, určitě bude levnější. Tak, zpátky každopádně k správnému media share. Nech si svou opět. OK, dobrý, možná jsem ho tam neměl dávat.
OK, dobrý, v pořádku. Čtvrtinu výběru do random bez příležitosti urážáš, potom se zlíkneš, polevíš a do kolečka. Ty vám právě odhalil, doslova. On doslova právě odhalil. Kolo mýho streamu. Já už můžu mít i ty autokosmetiku. Potom znova já ten najebaný a už jsem přišel na to, ako dať som do media share. A je. Enjoy ty opičák. Tak nic, no. Tak nic, chat. Co mám dělat, když mi nefungují stream elementy? Odmaž to tip na konci v adrese, pak se ti spustí můj stream a vpravo nahoře bude ikonka dolaru a ono se ti to restartuje. Potřebujeme police na autokosmetiku. Kolik by toho je ještě? Velký regál na automobilovou kosmetiku. Za kolik si sundáš triko? Je na to alert na 900, myslím. Myslím, že tam jsme ho posouvali, že jo. Ale jakoby takhle, já už dělám dospělý obsah a už se stydím si to sundávat. Když zase na to dostanu, teď jsem napumpovaný, jsem v pohodě. Reálně začíná být jednodušší, než mít tady QR kód, než podělaný stream elements. Jako jo, no, já jim napíšu naštvaný dopis. Víš, na kterého ty police nemůžeš dát? To není křivý. Jediný, co je napumpovaný, je moje péro šlehačkou ve sprejc. Tohle. Oh, damn. Job Sefe, pročet Lysi a for as Eminem Farouvel or 2013X. Popcorn nám chybí. Jedna noc a máš toho následky na... Já z toho rozhodně následky na celý život nemám. Myslím si, že ti cukr pomůže, že budeš zase chlapík jako rys, ale ty nejsi mravenek. No prdele. To bylo rychlý, no. Dám si jednu songu. Čeho jste nějaký rozjívený, dneska jste jak z divokých vajec. Čeho jste jak z divokých vajec, co to jako je? Nic, vole, jste jak z divokých vajec, jdu chlastat. A jenom decentně, OK? A jenom nízkokalorickou vodku, což je vodka doslova. Hail to the king, baby. Tak. Teďko bude velká dodávka. Zvedněte telefon od strýčka. Ten strýček by mi už mohl poslat zaměstnance. Šláčka patří na dorty. A nebo na dámský poprsí. Fr bez čepice. Ty vole, ještě furt musím dodělat, kurva. Ještě musím dodělat tu budovu na růžovo. Čet, za chvíli je půlnoc, bude levnější benál. Takže jakmile přijede benzín, doplním všechno zboží a koupíme benzín, protože bude za hubičku, doslova. Fuj, ta vodka pálí, jej, ta bodla. Děkuju, Sacky, za 3 roky, Korby, dík za 4, Romane, dík za 23, Pražáku, dík za 63, Šudeček, dík za 900 a Simi, dík za 1000. Děkuju. Neříkal jsi ale, že počkáš, dokud to nepřebarvím, protože já to definitivně přebarvím. Tankuju zmrde, kde je můj braník, jak jakože nemáš pornáče, ta mrtvá šlapka už na příkopě byla. Přijel jsem do Ústí, kde jsou moje světlá karosérie. Čtáčka patří na moji afroparuku, ty kundi bátku. To se může stát jenom tlustým, že si zprasej celý pokoj v šlehačkou. Dímone, už to klipuj na YouTube!
Nemáš zač, dvě kilečka, ty vole, dokoupím tolik zlevněnýho benzínu. Chat den 13. teda 12. kamu teď to bude, teď. Teď, chat, teď. Nedávno došlo, když se říká, že jsi jako z divokých vajec, tak se tím pravděpodobně myslí divoká varlata tvého otce Evan. Co? To tak nikdo nemyslí. To tak vyloženě nikdo nemyslí. Čtáčka je koncept, který v Severní Koreji neznají. Lul E. Je. Už jsou tady opilí páteční donoři, boys. A takhle to začíná. Tak jdeme to rozkladnit. Prosím, cinkni si se mnou, hehe. Už máme plno. Tak, plno cigaret. Car care. Výborně. Car care. Výborně. Výborně. Jsem taky opilý, ale nemám peníze. Správně. Zombie, děkuju za 1000 korun, mám si cinknout. Když si snad dojdu pro to pivo, protože s tou vodkou to bude horší. Chat, víte, že já nemůžu pít, já to mám od doktora na to, já na to mám papír. Ty vole, jenom 40 litrů Benálu, chat, musíme okamžitě objednat Benál. Prosím, prosím, ať je levnej. Za stejnou pálku. Nevá, objednávám přesně 300 litrů. A jsem zase na mizině. Modi, je to nějaký potichu. What is wrong with you? Tak sorry, no, jsem jednu pičovinu obrátil. Jdu zavolat Strejdovi. How was the rush hour, nephew? Hope you come didn't get trouble breaking bad. The customers coming in from that bus. Použij počítač k nákupu prvního přívěsu. Přívěs znamená, že budu moct mít zaměstnance. Lifesaver. Tolik odpadků. Já si myslím, že by měli dávat papírový víčka i brčka v McDonaldu. Řekl jsem to! Vy se mnou pojďte poprat, ale řekněte, řekl jsem to. Když vidím toho bordelu tady, já si myslím, že by se měli třídit. Třídit víc. Měli bychom více třídit a více recyklovat. Kdo má tohle to furt kurva uklízet? Moje first dono, jsem ráda, že to zrovna posílám tobě, bavíš mě už od dob a co a jsem za to ráda, jinak děkuji všem, co mi přáli Spurzen, takže se těším, jaké drinky budou... Spurze, Josti, já už přemýšlel, kdo ti přál s kurzem na betánu nebo podobně, a ty myslíš ten barmanský kurz, už si tě pamatuju. Katunko, díky za 3 měsíce. Ahoj. Ahoj, slečno, jak pak se máš? Ta benálož za 3 kila, respektive 300 litrů benzínu, to musí nějak chvíli stačit. And the Oscar goes to. Já musím ještě dodělat, ale musím dodělat tu fajdu. Simin, já ti velice děkuji za 500 korun 6. Nikdy mi nešlo o top dono. Jakože se vzdáváš top dono odměny. Hej, nás to tam furt trouby. No nic, kde jsme to byli? I'm just Ken! Chat, za jedlou si můžu oblíknout to triko. Já tady mám klimatizaci docela jako na to. Já mám klimatizaci docela na dost. Jaj. Nikdy.
Někomu tuhnou bradavky. Vám tuhnou bradavky. Čus, hele, když jsem vyhrál hru podle svého výběru z prvky, ano, tak pošleš pak kód, nebo ti mám rovnou poslat kód uživatele na Steamu. Pošle mi, jakou hru chceš do Vyspu. Já pak budu projíždět Vyspy, takže bych ti stejně psal, jakou chceš. Děkuju, Sušine, za 2 kilečka. Až budeš mít bradavky jako špendlíky a rozřežeš nima papír. What? Co? Čiže co to říkáte? Nemůžeš to. Šolečku, ještě nejseš top dono, takže já tohle to krásně přemaluju. Já tohle krásně přemaluju a pak mi můžeš políbit prdel. Protože už to nebudu dělat znova. Už teď mi utíkají zákazníci a čekaj. Děkuju nicméně za 2 kilečka. Děkuju ti. Já ještě musím dát ten supermarket simulátor Dance Gaming, to hraje už asi 8. stream a má na tom vždycky strašně moc lidí. Pak kokosem a fotky ho do prdele, až z toho budeš srát hotový kokosky. Jo, to není na mě dobrý. Chat, dívali byste se na mě, jak hraju supermarket simulátor. Jak mám vlastní sámošku. Ale nebudete moc dělat vietnamský vtipy, rasistický, to vám zakažu. Ty krávo, mě přelilo to světlo. Tu už máš rilo, jenom o tom nemluvíš. Když toho budeš taky nahej, tak klidně. Držte to v zeleném! Držte to v zeleném! Krásný kam. Ale já si myslím, že jsme rudý. Teda rudý, že to mám. Oloj se agapáme. Na vejške študujem historii a teraz sa máme naučiť po grécky za týždeň. Prelož si to. Som najebaný jak kokot. Počkej, ty se máš naučit řecky za týden a rozhod si to vydržíš tak, kde se ožereš. Mám prachy na rozdávání, ale aspoň ke 4-5 ti dát můžu. Že to jako běžně řešíte svoje životní problémy tím, že se ožerete do srače. Prosím, pokračuj v tom, co děláš. Kolik stojí ten první karavan, abych měl zaměstnance? Kinhofe, děkuju za 5 darovaných, děkuju. A už kupujou ty tools na auto, ty přípravky. Na čištění, tohle. Já si jdu do slova oblíct. Cítím, jak mě penetrujete pohledem. Pročet Alku, ale Vojto už se oblec. Nasty dnes. Ouč. Správně. Souhlasím. Konečně někdo rozumnej na tomhle streamu. Děkuju moc, Simin, za 1000 korun českých. Jsem oblečený, jsem Gucci. Hele, já jsem říkal jižanský songy na benzínku a další jsou Death Grips a po ní je Gachi, Billy a Ace Drummers. Tady mám Carcare, co ještě můžu prodávat? Stačí jedna noc a máš z toho následky na celý život. Myslíš si, že ti cukr pomůže, že budeš zase chlapík jako rys, ale ty nejsi mraveneček, když máš černý sadeček. Ta inflace na tomhle tom alertu, ty vole, očividně nefunguje. Jediný, co mě sere, že mám dneska kousavý triko. Ty jsou chlapi v sobě. Tak to music sundat. Jediný, co mě sere, je, že mám dneska kousavý triko, takže sundávat ho a nandávat ho je voser. Už potřebuji někoho nějaká... Já tě taky klidně kousnu, ty cukrouši. Děkuju, šodečku, každopádně za 900. Počkej, tady jsem vynechal.
Death Grips jsou Jižní Kalifornie, což je v podstatě Mexiko. OK, tak v tom případě to je jižanská kapela. Co? Oblič si triko, ale sundej si čepici. Obleč si triko, ale sundej čepici, hehe. Čet, já... Ale já nevím, odkud se to ve mně bere ten pocit, ale já občas mám pocit, že jsem akorát vaše děvka. Já mám reálně pocit, že občas jsem prostě vaše, a jsem jenom vaše kurvička, vaše zbytečná děvka. Po grécky už vím, protože jsem šikovný a tak samozřejm najebať, to já jsem poslal Deep Grips, reálně naučit fa grécky trvá 20 minut. OK, a je tam nějaký tajný klíč? Have a nice day. Kolik mám? $560? Jdeme zaměstnanec, to je ono. Napla přívěsy. $400 první. Dobře, koupit. Čet, kdo chce tady pracovat? Beru prvního moderátora benzínky. Výplata bude ve stejnou dobu jako výplata moderátoru. Charlotte nebo Macek? Tankování level 1, uklízení level 1, pokladna level 2, ale chce za to $11 za hodinu. Ty vole, sorry, jako bereme jenom lidi, kteří jedou za minimálku. Hele, jako minimálka se v Americe nehnula z $10 za posledních 30 let, ale to znamená, že i nemovitosti stojí furt stejně, že jo? Nemáš čepici, hej, mě ji sundali. Mě prostě sundali donátoři. Děkuju Šudečku do 50. Je na čase čekat na konec streamu, jsou tu dva ožralci. Šudečku, prosím. Já jsem si myslel, že jsi větší frajer. Už jsem si tady přemaloval celou nemovitost, myslel jsem si, že máš větší koule, že mě donutíš to celý přebarvit na nějakou píčovinu. A ty instantně hážeš flintu do žita? Nevím, no. Děkuji. Takhle mi děkuje každý zákazník, který přijede do mýho podniku. Mám podobný hairstyle. Každý zákazník, který přijede, tak mi takhle děkuje, že se vybral můj podnik a že tady mám prémiový service. Jo, kamaráde, jo. Tak to dělá, baby. Jo, tak maluj na modrou, když chceš. Ale sundej kalhoty a mlaď ptákem o mikrofon. Okej, to nejde. Mám modrou. Ty vole, mám něco, co možná zdáleně vypadá jako modrá. Čety, zaměstnanci se refreshujou každý den. Ty, který můžeš najmout. Nebo nene? That'll do. Mám všechno na shelves, elf on a shelf. Hele, oni nekoupou vůbec cigára, proč už lidi nekouřej? Proč už lidi nekouří? Steve R. Hawkins, díky za 40, děkuju. Hele, já potřebuju tohle, potřebuju skla a potřebuji pneumatiky, jdeme zjistit, kolik to stojí. Kolik chtěj. S těma kozama. Mají ty Death Grips s těma kozama. Nen růžová bude ex agr i skenou ek. Nen růžová bude, yes! Jsem back na růžový.
Pneumatiky jsou docela za levno, tak jich vezmu 10. Tohle je taky za levno, tak jich vezmu 5. OK, ale potřebuji víc peněz. Já si nechci půjčovat. Je? Je? Ne! Mě tam zalítnulo! Hej, já to už není. Co to dělají ty věci na tom páse? Kam? Are you trying to scam me? Proč vždycky u Poldy? Proč vždycky u Poldy? Mě to lítá všude. Nice. A musím začít okrádat svoje zaměstnance. Teda, chtěl jsem říct svoje zákazníky samozřejmě. You're amazing. Proč pumpuješ přes zavřený výkon nádrže? To je jižanský styl. Ojoj. Už skoro nemám injekce. Jak seš back na Ruzov top donosem já, takže modrá. Takže modrá. Dobré, chat. Musím to celý přemalovat na modro. Top donor promluvil. Nedá se nic dělat. Hold, prostě tyhle lidi rozhodujou. A co takhle modro-růžová? Co dá 50-50? Co rozdělit půl na půl? Alright, guys! Ještě sklíčko, aha. To je to moje sklíčko! Máš to totálku, bro? Docela vykoupili, ty vole. No ty krávo, růžová benzínka, tak to mi ho vyndej. To neděláme na naší benzínce, to dělají dál na jich. Oskenovat, připravit. Mě by zajímalo reálně, jak rychle vy můžete stíhat pít. Mě by zajímalo, jak rychle vy pijete. Jestli se dřív vypnete, vy neuvidíte brzo na tu kreditku. Kurva fix, ne růžová. Kurva fix! Růžová. Nem proto, že cheers! Rychle si vypnu tenhle stream, to mi je dneska nějaký solty, nebyly gains určitě. Vše kreditka je uložená. Ano jo, já zapomněl, Smart Technologies. Vyzeraz a kosa sitis, bez kapice, no pep, úplně normálně, vyzeraz dobré, nepotřebuje s čiapky, pre mladých je najvačů spechmat vlasy, ale dospělých to nezapíjí mat, dnes aj bez mojho baby kdona. Čer, víte, že já jsem doslova streamoval kompletně bez čepice dlouhou dobu. To je simulátor youtubera za 10 let, to asi těžko, protože já nevím, jak se dělá žádná z těch věcí, kterou dělám v té hře. Já pít teplou vodku, tak se mi to hrká do držky zpět s každým polknutím. A ona není zase tak teplá, ona je pokojová teplota, nějakých 23 stupňů. Jo, ale to si neměl tak velkou hlavu, jestli jsem kurva měl úplně stejně velkou hlavu, jebe ti. One reds, two reds, děkuji ti. Kolik mám litráše? Litriáše, litránka, litříčka, litrianda. Já dělám celý den už 8 hodin daňový přiznání pro akcie a dividendy. Lmao. To musíš outsourcovat na někoho. Za ty Nvidia gains. Jako jednu dobu jsem streamoval bez kalhot, protože jsem byl línej si je nasazovat, no. Jako klidně teď si můžu sundat kalhoty a streamovat bez kalhot.
Pro top donora bych to udělal. No mám bych streamoval bez kalhot, to je na pohodu. Tak, potřebujeme koupit ty věci do garáže. Růžová! Dávka, díly, tak. Vezmeme 14 pneumatik. 8 scratch removerů. A máš ještě tvojí starou masku. A vezmeme 10 od všeho. Kolik to je? 1200? Krása. To je objednávka jak debil. Ale mám tady prý nějaký bordel. Uhněte lidi, však nevidíte, že tady je špína. Ta růžová je lepší, donátory mají pravdu. Hail to the king, baby. Ta růžová je lepší, donátoři mají pravdu. Ty už šoteček se k ním přidal. Če, já jsem rád, že tady donatujete takovýhle bomby, ale vyloženě nikdo neposílá nic do media shareu, takže já mám obrovský dona, ale nebudu mít hudbu. Ale v pohodě, já tam když tak dám K-Rose, to nejlepší rádio San Andreas, který se bude hodit v téhle hře úplně perfektně. To jo, my jdem off. Simin, ty už jdeš off. Co ti jebe, to mi dorazil, kámo, na benzínku, čum na něj, kámo. To jaký grznár mi sem přišel. On mi přišel, on ke mně, on víš, co on se stane, on přijde teďko k pokladně a řekne mi. Tak se ke mně doneslo, že prej necvičíš, ty kundo. Slyším nějakýho blbečka. Čas začít šikanovat děti. Kde je? Slyšel jsem ho, kde je? Kde je? Vojta, jsi rasista? Vůbec, ty vole, mám rád ty Slováky. Vypadni. Vypadni, říkám. Kde je můj pytel? Potřebuji to na to dítě. Dobrý, je v píči. Lubokombo, díky za 20. Často hraje konstantní stres, ale zároveň furt vyděláváš víc peněz. Takže z toho máš dobrý pocit a doplňuje se ti dopamín. No dobře, tak hned nebreč. Kdo brečí? Kdo brečí? Víš, že se hlavně furt něco děje, Z-Zoomer, ADHD. Kdo brečí? Reálně jmenuji jediného člověka na tomhle streamu, který brečel v posledních 24 hodina. Vložit pneumatiky, vložit skla, vložit gumy. Máša, ok, dobře, to beru. Nazdar, ty vole! Děkujeme vám za vaši službu, pane. Na otevřeném oceánu jste byl hrozlivý. Tady je ale u plakánků. Já nazbírám vaše slzy a dám je do Bráškovice 3-0. Děkuju, Xian za 69, děkuju ti moc. Takže zůstáváme na té růžový, jo? Zombie tvrdí, že zůstáváme na té růžový. Hlavně pro druhé top D mám svoje alternativní plány, stejně jako s minulým, když jsem si taky vzal 2. Jo, takhle, ty chceš někoho obdarovat? To je tak sexy. Chat, kdyby vám vaše slečna bez vašeho vědomí na tajňačku vyhrála top dono package tady u mě na streamu a dala vám ho jako dárek, jaká by byla vaše reakce? Čekaj, jaká by byla vaše reakce? Vzali byste si ji? Vzali byste prsten a dali byste jí ho na ruku. Sorry, Vojta, ztratil jsi mě v části, moje slečna.
Probudil bych se a pochcál. Ok, čo. Probuzen Brumsla. Dostal jsem hrnek a je top. Hrnek, ten tady mám, ten je super. Jsou skladem ještě furt na Real Geeku. Celočerný, půllitrový hrnky, keramický, s pentagramem a decentním logem, jsou super. Z jinýho už nepiju. Ať už je to moje vlastní moč během streamu, nebo je to vychlazený drink během jarních streamů, používám pouze svůj hrnek. Žel na pankáče, jakýho pankáče, či? Kde je pankáč u vás? Ten hrnek je ale pro leváky. Dobrý vtip. Hele, je novej den, pojďme se podívat, kolik stojí Benal. Svině. Furt je příliš plasitý. Drahý. Prémiové nápoje, to potřebuješ airstop. Hele, já furt nemám zmrzlinu. Velký stojan na zmrzlinu. Pojďme koupit i zmrzku, ne? Hele, já chci prodávat toho jednoho. Já chci prodávat tu jednu zmrzlinu. Konečně je dobrý song. Tak, počkej, já potřebuju, kam dám zmrzlinu. Co to tady mám, ty vole? Čer, moje slečna nikdy neviděla Barbie. Podle mě se na ní budeme muset tenhle víkend podívat. Doufám, že není na streamu, jinak nepřijede, ale až přijede, tak dostane přepadovku. Employee tutorial. Nezájem, prostě nikdy nevyplatíš a to je celý. Tak, almond, fresheta, rainbow stick, frosty, boldberries, fresheta. And fight for me! Chce mě vzít nějaký klas zrovna. Za 13 hodin odevzdání maturitní práce. Doufám, že Madman podrží ex. Madmonk je na studium, řízení i všechny tyhle věci, které jsem nedělal od té doby, co mám spolupráci. Prej, absolutně skvělý. Super! Super! To je si prázdno. Nikdo nechce vyměnit auto, a to jako proč? Odevzdání maturitní práce v sobotu, sas. Třeba má nějakého super pruderního učitele. Který prostě vyžaduje a maká i o víkendech jenom proto, aby si smlsnul na studentech. Chápeš mě? Proč má tvoje Wikipedia přes dívky AG? To není real. Já z toho nemůžu. Pozná středověk. Jseš borec. Děkuju, Revratko. Čet, víte, nezaplacený komentář. Reálná pozitivita. Tak. Šarlota nebo Macek? Hele, já takhle, já nechci, aby to vypadalo, jakože to dělám z toho důvodu, jakoby to, jo. Ale najímám tuhle ženskou. Jak jí dám na tu kasu? Přidělte mu úkol. A už je tady, Charlotte, primární práce. Vyrobte si zmrzlinu. What? Manipulujte s registrem. Pojistit za $200. Platit automaticky, tak. A bude dělat přes den, od 8 do 8. A pak to vezmu já, tu šichtu. A co znamená pojistit? To je, když se jí stane, co se jí může stát, když bude pracovat tady na benzínce. Odpočívání, teďko chrupe. Vyhoříš třeba? Nevyhoříš, ne. Spíš prosral termíny, poslal e-mail z corrupted save file a teď crunchuje minuty, než jeho učitel legálně vyprší trpělivost. Neexistuje nic jako legálně vyprší trpělivost. Ty pičo! Teď se cítím jako cold red-blooded American.
Můžeš mi ratěnout Instagram https://4dvojitévrc0metrů, prosím. Ratenout Instagram. To mi zní jako něco, co by měl dělat píš hajzet, ale já se jdu podívat. Jakže? Ten odkaz je nějaký úplně špatně, protože se určitě nemenuješ HTTPT, že ne. Proč ne osobu s kodem... A fakt, že jmenuješ. 0000 dělají skoro zadarmo. Hele, máš ho, tento účet je soukromý, takže promiň. Máš ho soukromý, takže nemůžu. Už máš natankováno, dobré. Můžeš dát zaměstnance, aby vykrádal auta zákazníků. Bohužel to může dělat jenom majitel, to je privilegium vlastní podniku. Stejně jako dělání kung fu skoček. Moment, už je tady zmrzlináče, kdo si dá zmrzlinu? Kdo si dá ten nanuk? Kdo si dá ten nanuk, jehož jméno na Twitchi reálně radši nemůžu bez videa vyslovit. Tyvo, to bych měl, ty vole, na zmrzlinu bych měl vrátit jistý alert zpátky, že? Když už můžeme objednávat zmrzlinu. Jsi skoro až říká, to si skoro až říká chat o to, abych vrátil nějaký alert, ty vole. Mám takovou nostalgickou slinu skoro až bych řekl. A prdel pozná středověk. Na ICE streamera. A 300 korun. Save. Který nanuk se jmenuje... Já to málem přečet do píči. Tak, na 300 korun jsem vrátil alert, který oslavuje to, že máme v našem biznisu konečně zmrzlinu. Aha, proč se alert nefunguje? Yes. Bože, tady je. Slej, ha? Skurva, teď to přehraje 10krát. To píči! Teď to přehraje 10krát. Yes. Bože, tady je. Oky, teď je to verejný raten, smy to zavináč https://4dvojitévrc. A ice cream, so good. Proč je to tak nahlas? To, aby si jí dobře rozum... Ice cream, so good. Yes. Bože, tady je. Čet, ale ty vole, když ten alert byl super populární, když toho holka teprve začala dělat, tak tady lidi psali, že má OnlyFans a já jsem od té doby ty OnlyFans nenašel, takže jste mi lhali. Je tady, co to mi teď doslova tvůj OnlyFans. Hej kámo, proč si kupuje 14 věcí na benzínce? Proč si kupuješ 14 věcí, ty vole? Na benzínce. To zapomněl prostě ty ve supermarketu nakoupit, nebo co jako dělá. Hele, za chvíli bude 8 ráno, za chvíli za mnou někdo přijde na pokladnu mě vystřídat. Bude marot, žádný takový v mým podniku se nesimuluje. Třeba jsou Vánoce a potřebuje dárky. What? OK, proč je 18 plus song? Jak si uvázat smyčku? Jo, aha. Jasně. Chápu. I get it. Zavolá, že si ji dneska nechce. Hele, já jsem ještě nedoplnil tu zmrzku, že? Ne, on se vám nevejde!
Počkej, já to zdvihnu a dám to tam znova. Pět. To z toho vyjde fakt málo, ty vole. Oni budou chtít Lipánka zmrzlinového. Okitet je to verejný ratens nebo zavináč https://r4.tv.rc0m, prosím. Chat, jak tohle z toho reálně odpudí zákazníky. Takový ten song odpudí zákazníky, děkuju chat, neudělám udělám nulovou tržbu. Čau, ne? To má takhle znít? Nebo to hraje dvakrát? Já mám se jmenuje Skibidi Bob Yes, ok, chápu. Muted! Nobody's never fixed more. Ten tvoj alert na 300 odpudí lidi. Proč, ty vole? Sadím se, že minimálně půlka lidí tvrdí, že je to strašně seriál, ale v skutečnosti čekaj, až tam bude ta slečna a jsou do ní platonicky zamilovaný. O, už je tady, už je tady? Ryba, kurva, proč je tady ryba? Proč je tady lepka? Ice cream so good. Yes. Jde do práce, ne? Yes. Čekám, tady na Bela. Hele, zmrzky máme, potřebujeme věci na čistění, potřebujeme alkáč, potřebujeme snacky, potřebujeme všechno, jdeme na to. Produkty, tak, svačinky. Potřebujeme chunkyho, potřebujeme bolis, potřebujeme, toho je dost ještě. Tohle je drahý, takže na to jebeme, ne alko. Naranža je furt drahá, ale stejně ji vezmeme. Sukiri. Tropicolo, alkohol, cerveza, krystal! Tohle nám chybí. Cíčka, potřebujeme puky, to, co jsme teď objednávali, a kosmetika, nám chybí houby, chybí nám wash and wax. A zbytek je v pohodě. A noviny, na to ještě nám stánek. Ve skladišti není místo? Jak není, kurva? Kdo mi zajebal všechno místo ve skladišti? Tady dáme pryč tu naraniu, stejně byla drahá. Ty nanuky, tvoje tlustá prdel. Hej, on si ještě nikdo nekoupil nanuka. To jaký nabíhaj ty peníze? Nechce svého zaměstnance pracovat 8 hodin, no tak dobře, já ho teda nechám, no. Já se z nich poseru, ty vole, to není možný tohle. Uni ne, ty krávo! Úžasná práce, už jedeš? A jdeme tankovat. IBI díky za 62, šotečku díky za 300, dáme si klasiku. Já jediný, co jsem rád, že po mně nechcete, abych si dával panáky, abych se svlíkal a abych přemalovával zase tu budovu. To je jediný, co mě uklidňuje. Kde je sírovej mlsoun? Ty vole, sírovej mlsoun tady bohužel nejde prodávat, taky mě to sere. Pípej to rychlejš! Bo jak to, že ona má tohle pípátko a já ne? Jak to, že já to musím dělat ručně, chat? Tohle je tak nefér. Velký stojan na noviny. Buy it! Četa budu prodávat jenom noviny, který píšou o Trumpovi pozitivně. Jenom noviny, který píšou, že MAGA 2024 Trump znova vyhraje. Všechno ostatní jsou zaplacený média Sorosovi. Všechno ostatní jsou podplacený Sorosovi média, který chtějí, aby naše děti byly LGTV a aby šli do války a všechno tohle.
a chtějí nám, a to je to nejhorší, vzít zbraně, na který máme druhý dodatek ústavy. Stačí jedna noc a máš z toho následky na celý život. Myslíš si, že ti cukr pomůže, že budeš se chlapík jako rys, ale ty nejsi mrdý. Jo, to je fakt tvrdá práce, ty vole. Tak jako tak musíš do války. Moje pivní parta... Mají vesmírný lasery. Tu měl Maynard, ty web rozhovoru, triko. Vesmírný prostě lasery. Kamo, ty vole, to se nejdřív vyserou před to auto, než mi vlezou do toho podniku, nebo proč je tady takovýhle bordel? Tak, servé za krystal, doplněno. Doplněno. Krása. Ty vole, teď jsem to teprve postavil, ty blbečku! Oky, teď je to verejný ratens, mi to zavináč HTTPS. Ano, už jdu na ten Instagram. 0 metrů, prosím, kolikrát musím donát ten urex. Jo, koukám, už je to veřejný. Hnedka na fotce, na kterou jsem najel na první, vidím, že máš kožený kalhoty. Takže automaticky dávám dobré hodnocení. Automaticky dávám top tier hodnocení. Příjemnou šipku. Šipta je v pohodě. Taky budu mít popularitu level 6, možná aj. Vojta z Oblečze, říkal jsem, vem si svetr, nesundej triko. Já si nebudu brát svetr, šotečku, seš magor, víš, kolik je tady stupňů v této místnosti. Reálně ve svetru bych se uvařil, bych mě vydržel 5 minut a musel bych si vzít něco jinačího. Jo, ale víš, kolik poslal? Je mi to jedno, kámo, svetr. Si vezmu tak za 2K jedině, protože tady je fakt vedro jako prase. Stej už teď potím. Za kolik je teďko Benál? Ach jo. A tak co mám dělat, že jo? Aha, ještě nemám dost peněz, abych vzal maximálku. A ještě potřebuji ty noviny taky. A zákazník v garáži, konečně, už jsem si myslel, že tady nikdo nechce, ty vole, aby se opravil. Mám tady vůbec svetr? Ne, mám tady svetr. Ale podívej se, jaký je vedro v té hře, teď jsme v Texasu, vole. Ale na pokladně frčí, jenže víš co, ona tam je jenom na půl dne. A já pak ty noční šichtu budu muset táhnout já. Já bych ji tam měl dát pokaždý, když přijedu mimozemšťani. Promášu. Kdo tady posílá promášu něco? Máš asi nic nezaslouží, jestli to není výsměch ve videoverzi. Právě v tom svetru to vedro taky pocejtíš. Jakože se budu cejtit, že jsem v Texasu. Chat. Možná kvůli tomu převrácenému autu nejezdili na opravu. Je to možný, jo. Kolik chce za den? $70 v téhle ekonomice. Mně došel benzín, já jsem na nule. Já nemám ani kapičku. Já budu muset lidem chcát do nádrže. OK, potřebujeme dodávka paliva a potřebuji maximum objednat. Sorry, nemáme benzín, nemáme pohonné hmoty, je konec světa. Biden dal moc velkou cenu, Biden za to může, Biden, hlasujte pro Trumpa, volte Trumpa. Za Trumpa byl benzín za $1.50. Tak to doplní jako novby. No jistě, novby vtipy, chat. Měl jsem vás rád, dokud jste nedělali tyhle joky. Proč nemáš triko? Já jsem děvka pro peníze. Já myslím, že na to není jiná odpověď a bohužel nemám jinou. Tak co, už jste vyjedli všechny? Ty, já nebudu radši říkat furt jméno toho. Já nebudu radši říkat jméno toho nanuku. Kdo ví, co by se mohlo stát?
Hail to the king, baby. No jedem, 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 za co tě platím? Úkol splněn. A ona už dokončila směnu. Ona pak bude vyčerpaná i budu... Zaplaťte svému zaměstnanci za vý... Ne! Zaplaťte zaměstnačet! Já musím vyplatit moderátorskou výplatu. Tára mi doma dala objektiv, že je čas na mod výplatu. No tak u tady z toho objektivu jsem se seknul. U tadyhle z toho... Tohle objektivu jsem se právě oficiálně seknul. Tára nejde dohrát. Tára nejde objektivně dohrát. Ninulák, děkuji za 1,30 měsíců. Hele, už se můžu oblíct, já se reálně cítím hrozně nahej, že se na mě dívá strašně moc lidí, prostě že mě okukujou. Víte? Já s tím nejsem úplně v pohodě. Můžeš se svíknout ale do svetru. Jo, tady ještě šmouha. Dárka tém, děkuji ti. Odejďte, pane, a užívejte si. Co tady blokuje? Jo, aha, upsík. Pump it. Je čas se oblíknout. Konečně. No nic, ale ty můžeš jít už do piče. Stiskněte pro talk. Úkol splněn. Můžeš jít? Charlotte, můžeš jít? Jaký dáš, ať si jde odpočinou? To je tohle? Nebo si jde lehnout automaticky? Jaha, ona už bude šla. Ej, co tam dělají ty vole? Dobrý, už mám aspoň benál. Co? Někdo na tebe troubí? Tak to je teda pěkný trouba, nevidí ty vole, že já tady potřebuju akorát benálož. Co ty noviny, už někdo objednal? Myslím, že ne. Zase si všechno musím udělat sám. Kde byla? Jsi šla vysrát? Takhle ti natroubím do garáže, to je tak sexuální tohoto mi. Líbí se mi, když mluvíš jako moje kurvička. Co? Oblíkni se a Mášo čau. Čet, ona zdraví Mášu. A zároveň říká, ať se oblíknu. Já mám reálně, kdo to je. Já mám tak smíšený signály. Obleč se, ek, Mášo, čust, ek. Mášo? Mášo, nechceš nám něco sdělit? To je určitě chlap? Není určitě. Mášo, čau, znamená, že mu máš dát ban? Mášo? Kde jsou vylepšení? Díl na level 2, výměna ropy. Nebude výměna ropy. Natankovaný auta, 100 zákazníků. Proč je otázka v četu, byly tvé bývalý trans? A proč je ti 12? To je otázka ode mě na tebe, mimochodem ta druhá, jenom kdyby jsi to ztratilo. Já bych musel objednat ty noviny, ale... Má účet z roku 2016, takže mu bude více jak 12. Abych se nespolíhal. Děkuju každopádně Simin za 3333 korun, to je klej. Kdy bude Mafia Speedrun? Ty vole, to je dobrý. To je dobrý kombo. Co mu ještě chybí? Ještě jedna. Pump it up. Hotovo? Ať to jezdí, brm brm. Vrum vrum. Co
Ty, to bude trvat, než uděláme tuhle tu challenge. Aby jsme mohli upgradeovat, ale co už no, če, vy to tady se mnou vydržíte, že jo? Reálně se vám stejně zbývá jinýho. Tak, jdeme objednávat. Ty, ona prostě šla do prdele, ona mi tady nechala slepici, nebo kuře, nebo co to je, a šla do prdele. Tak, dodávka, potřebujeme produkty. Tak, co mi chybí? Drahý, drahý, expensive, expensive. Svačinky, je něco levného? Není, kolik je? 21. Dneska to nejsou modi? Ne. Bromáš jednu kartu a hraješ jí furt dokola, je to strašně nudný, sorry. Kosmetika, proč je všechno tak drahý? Co to může Biden, kámo? Tak, koupíme si News Time, koupíme si Sport Bohám. Křížovky jsou důležitý, domácí vaření a Sam News. Ježišimere, to zabírá takovýho místa. Nemáme černý puky, nemáme tyhle ty. Algiru máme, máme dokonce i to jednu zmrzlinu, kterou nechci jmenovat. OK, takhle by to mělo stačit zatím. Naházím to do stěn. Dokončili všechny výzvy. Musím teď pracovat, chat. Musím teď prostě pracovat. Zase práce. Ano, pane. Joj, tady nám to nějak smrdí. To je servé za krystal. Je tady servé za krystal. Což je super. To je super reference. Servé za krystal! Great. Ty péra se sami nevykouřej, workge, aha. Já musím dostat 40 dýšek. Já mám normálně, vidíte to vpravo dole v těch objektech, já musím dostat 40 spropitných, 40 dýšek, abych mohl upgradeovat tuhle tu stanici. Hele, došly songy v media shareu, takže to znamená jenom jednu jedinou věc, chat. Jednu jedinou věc. Here comes Andy.